Český skokový pohár nabírá na obrátkách. V Opavě Kateřinkách se ve dnech 23. až 26. srpna jelo již 9. kolo. Absolutním vrcholem celého meetingu byla Kofola Velká cena Opavy s finále pro 10 nejlepší dvojic základního kola. Jehož překážky dosahovaly výšky 145 cm. Se dvěma koňmi postoupil do rozhodující části Ondřej Zvára. Prvním byl plemený hřebec Kimero M, který má letos vynikající formu. Tu potvrdil i v Opavě. Dvojice procválala cílem opět s nulou a s časem 45,45 sekundy se ujala vedení. S chybou přicházela do kolbiště také Tina Šalková v sedle Bělky Fraskáty, takže Ondřeje Zváru z vedoucí pozice nemohla sesadit. Na podruhé si však přesto spravila chuť čistou jízdou. Ta jí vynesla nakonec 4. místo. Také slovenský jezdec Igor Šulek na koni Vavo Aramis začal s jednou chybou. Ve finále předvedl vůbec nejlepší výkon ze všech a s konečnými 4 body se zařadil na 2. místo. Marek Henčel se představil s řepcem jménem Trend Nelson Dam Z, ale po slibném začátku, z něhož si přinášel jeden trestný bod, přišla 2 schození. V konečném pořadí tak obsadil až 8. příčku. Posledním, kdo mohl odsunout z nejvyšší pozice vedoucího jezdce, byla Dominika Hrubešová, která s Valachem Chardon v základní jízdě nezaváhala. Na podruhé však přišla jedna chyba a dvojice skončila celkově 6. Úplně poslední přicházel do kolbiště Ondřej Zvára s druhým ze svých svěřenců. Věděl, že vítězství má s jedním či druhým koněm jisté. S Čakolánem nakonec schodil jednu překážku a dosažený čas stačil na pomyslný bronz. Zároveň však mohl oslavovat první místo, které udržel ve dvojici s Kimerem.